Dobrý den, vítejte na showroomu značky Montero, českého výrobce masivních dřevěných postelí. A pojďme si představit model Exclusive 08. Jedná se o zástupce té nejvyšší řady, kterou máme v nabídce. Ta exkluzivita, která je promítnuta i v názvu, je zde patrná hned na několika místech, ať už jde o design postele, nebo o její robustnost a kvalitu jejího provedení. Co dělá konkrétně tento model atraktivním, je určitě provedení rámu a provedení předních nohou. Ten rám je ve své horní části rozšířený a je do něj vsazena a o zhruba 2,5 cm hlouběji je vnořena tato výplň, která vytváří plastický dojem a ta postel s tím rozšířeným horním rámem působí opticky robustněji a ještě širší. Ta horní hrana toho obvodového rámu je zaoblena, což nejenom, že hezky vypadá, je to příjemné na dotek, ale také je to praktické, pokud do postele usedáte nebo se z ní zvedáte, netlačí vás ta ostrá hrana, která u postelí běžně bývá. Celý design potom doplňují tyto zajímavě tvarované přední nohy. Postel, stejně jako všechny ostatní postele, které máme v nabídce, je plně konfigurovatelná. To znamená, že ji umíme vyrobit na přání zákazníka na míru, přesně tak, jak zákazník potřebuje a jak mu to vyhovuje. Ať už jde o jedno lůžko, které začíná na šířce 80 cm, nebo u dvou lůžka, které může mít šířku až 200 cm. Délka postele potom může být až 220 cm a pokud si chcete dopřát opravdu maximální možnou míru komfortu, doporučujeme zvolit rozměry alespoň 200 na 210. Tomu pak říkáme královské spaní. Krásný design této konkrétní postele ještě dotváří toto klenuté hlavové čelo, které obsahuje tyto horizontální prvky a které je nejenom esteticky krásné, ale také praktické. Dá se o něj krásně opřít záda, protože to zaoblení kopíruje ten tvar zad, pokud se chceme pohodlně opřít. Výšku hlavového čela jako takovou je možné si rovněž při objednání postele zvolit. Umožňujeme výběr z 5 různých výšek hlavového čela, takže ta nejnižší může být vhodná, pokud plánujete postel umístit například do podkrovních prostor. Naopak ta vyšší varianta, ta je vhodná, pokud se chcete v posteli opravdu pohodlně opřít a často v posteli relaxujete, takže v ní sedíte. Standardní výška rámu našich postelí od země je 50 cm. Tento rozměr je možné upravit na nižší 45 nebo vyšších 55 cm, tak, aby se osobám s různou výškou do postele snadno usedalo a snadno se z ní také zvedalo. Kdy vlastně v kolenou by nohy měly svírat tupý úhel a vstávání je díky tomu jednodušší, pohodlnější. Tuto postel je možné dovybavit také úložními prostory, a to ve dvou různých typech. První variantou je takzvaný velký úložní prostor, který je vsazen dovnitř rámu postele, který je vyveden ve stejném materiálu a stejné barvě jako postel samotná a přístup k němu je z horní části po odklopení matrace a odklopení roštu. Druhá varianta, která nabízí největší kubaturu a nejvíce úložného prostoru a je navíc bezprašná, je takzvané provedení box, kdy bočnice i nožní čelo postele jsou staženy až k zemi. Rovněž do tohoto úložného prostoru je přístup zhora po odklopení roštu. Postel Exclusive 8 si můžete přizpůsobit svému vlastnímu vkusu i co do barevného provedení. K dispozici je hned několik desítek barevných odstínů dřeva, dubu nebo buku a nabídce je i pastelová paleta, respektive paleta pastelových barev, kde je například pastelově bílá barva, která se hodí do moderních interiérů, ale na výběr jsou i další. Uvnitř rámu postele se nachází tento dřevěný rošt, který je s rámem postele napevno spojen. Skládá se z těchto nosných latí, které je možné v průběhu životnosti postele polohovat nahoru nebo dolů a zvyšovat, upravovat tak výšku ložné plochy, jak je potřeba. Na těchto nosných latích jsou potom přišroubovány jednotlivé lamely. Každá z nich má tloušťku 20 mm a nosnost až 200 kg. To znamená, že bez problému každá z těch lamel unese váhu dospělého člověka. To je důkaz toho, že ten rošt jako takový je absolutně pevný a díky tomu, že je napevno spojen s rámem postele, tak ta postel je neochvějně stabilní a po dlouhé desítky let při
na sedání nebo sesedání z postele nebo při jakémkoliv pohybu v posteli, je absolutně pevná a nedává na sobě znát žádné známky toho, že by se jakkoliv uvolnila. Jedná se opravdu o poctivé spojení a poctivou kvalitu, maximální pevnost. A na závěr mi dovolte pozvat vás na osobní návštěvu u nás na prodejně, kde máme pod jednou střechou vystaveno více než 70 variant postelí a také přes 40 sedacích souprav. Přijďte si postel na vlastní oči prohlédnout, vyzkoušet a přesvědčit se o jejich kvalitách. Budeme se na vás těšit.